Bum, bum. Bum. Enzi. Co je? Brouk ti spadl do oka? Tak se tam nešudlej. Nešudlej se tam. Mrkej tím očičkem. Když budeš mrkat, tak se ten brouček vyplaví. No jo, to je řasečka otočená, to není brouk. Tady je, podívej. Vrtulníček, losička, vidíš? Ale nemá, tady ta vosička nemá žihadlo, vidíš? To je jenom taková legrační mouka.